Kontrabasista Martin Kocián je absolventem základní umělecké školy ve Frenštátě pod Radhoštěm v oboru housle a klasický a jazzový kontrabas. Dnes je již posluchačem katedry jazzu na Anton Bruckner Privatuniversität v rakouském Linci. Ještě za studia základní umělecké školy si vydobyl za krátkou dobu značné renomé v rámci moravské jazzové scény, stal se členem mnoha kapel, z nichž zmíníme například Rozťahus Band, Hot Club Fren či Ostrich Quartet. S řadou dalších uskupení vystupoval příležitostně. Své schopnosti mnohokrát demonstroval také na swingových Vánocích, na nichž se bezesporu stal nejobsazovanějším hráčem. Posuďte sami, v letech 2011 až 2014 účinkovalo na swingových Vánocích celkem 27 kapel a Martin hrál ve 12 z nich.